Vy to nevidíte, Viper? ale je to Cobra. Cobra. Cobra 22. Takže oproti tomu by tohle mělo být dvakrát silnější než tamto. Tak jdeme na to. Ať je Silvestr 2022! A šťastný nový rok 23! Dělej, ale musíš utíkat, běž do piče. Víš co, běž do piče. Ještě, tak abys viděl. Dobrý? Jo? Já budu utíkat za tebou. Nemám strach. Ale pojď do toho! To má vždycky sekundovku, než to vybuchne, neboj se toho, Mari. Pojď. Tak natolik. Čo? Já vůbec nevidím. Zadýmování. Já vůbec nevidím. Ty pičo, mám strach.